U mikrofonu tenisového světa David Polia, který ve finále Oppo Winder Open porazil Petra Nozu ve dvou setech 2x6-4. Jak jste viděl to utkání? Tak dneska to bylo podařené finále, teda minimálně z mojí strany, protože jsem celý zápas dobře podával, držel mě servis, celý turnaj jsem měl výborný servis, v nejhorším zápase jsem měl asi 63% první servis a výše vždycky, takže mě to drželo, potom jsem přidal v průběhu turnaje výborný return, takže jsem byl nepříjemný i pro Petra, který má jako skvělý servis. Říkal, že vlastně v prvním setu byl ten zlom, kdy on si prohrál svůj servis celkem jednoduše, myslím, že i dvojchybu na konci, tak byl to ten zlom zápase, cítil jste to podobně? Byl to důležitý game, protože Petr začal a dával jenom esa, nebo jsem se to maximálně dotkl, bylo to nechytatelné servisy, všechno první servis. A potom jsem otočil z ničeho nic servis z 0,40, jsem měl na returnu, jsem zahrál najednou pár skvělých returnů, pak dlouhý game ještě a pak to skončilo, že za breakballu dal debla. A dal jsem na něho tam velký tlak, že jsem mu začal ty servisy returnovat a projevilo se to potom. No. To se dá právě dělat s tím hodilovým servisem, kdy trefuje v podstatě první podání skoro po každé kurt. No tak po tom prvním servise je to, tam každý bod, co člověk vyhraje po jeho prvním servise, tak je to úplně navíc, takže to jako, to je úplně super, ale takových bodů úplně za ten zápas není moc. Je potom důležité jako v tom gameu, kdy člověk chce udělat ten break, urvat aspoň jako třeba jeden, dva body přes ten první servis a potom, když přijde nějaký druhý, tak člověk nesmí udělat chybu, protože když ji udělá, tak už potom ten game pravděpodobně prohraje. V tom druhém setu už jste vedl 5-1, tak cítil jste, že už to vítězství je fakt na dosah? No, jako jasný, že jo, ale soustředil jsem se, z Petra potom spadla nějaká nervozita a začal tam hrát jako neskutečné míče, uvolněně švihat, takže jsem to musel dopodávat až za 5-4, no. Jak moc si ceníte titulu z Opavy? Cením si toho hodně, protože ten turnaj byl výborně obsazený. Úroveň jako hráčů si myslím, že byla jako hodně dobrá na jako Future 15. Si myslím, že tady slabí hráči prakticky nebyli vůbec a každý hráč tady byl jako kvalitní od prvního kola. Co říkáte na svou formu, jde nahoru, protože jste tady odehrál fakt parádní zápasy. Jo, já myslím, že druhý půl rok jsem hrál v dobré formě. Že jsem se rozehrál, na začátku roku to nebylo ideální a potom jsem chytil skvělou formu a myslím, že v tom pokračuju. A jaké vám ten nejbližší plány, na jaké turné se chystáte? Jsem se prezentoval do Bratislavy na Challenger. Pravděpodobně se nedostanu, ale zkusil jsem to, tak uvidím, budu čekat, jestli se nahoru nedostanu.